Použij mi to příjmení ještě jednou. Jo. Tak mi opověz. Tvoje příjmení. Jak jsi dal si k***? Já se jmenuju. Na jaký jste byli atrakci? Na žádný. Nebyli jste na žádný atrakci? Jo. Prosím? U koní? No. Povíš mi, kde jsi babičky viděla naposled? Víš, kde to bylo? Bylo to tady dole? Nebo jste byli někde nahoře? Byli jste nahoře, jo. A ty jsi pak odešla sem dolů, jo? Jo. Aha. Ale 10? Jedu s babičkou a s policií České republiky. Jo, já ti rozumím. Babička už jede, jo? Ten druhej, co tady byl se mnou, jo? Tak přivez babičku, jo? Budeme jim naproti? Tak pojď. A už jsou tady, jo? Babička už je.